Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude po extrémně dlouhé době rozbalovací. A objednávala jsem si štětce Hakuro, na který jsem si strašně dlouho dělala zálusk a hrozně jsem si je přála, ale bohužel finanční možnosti v té době nebyly. Teď už ale jsou, takže jsem si musela hned 4 objednat a hrozně se na ně těším, takže jdeme na to, že takhle šel balíček v takový ty bublinkový obálce. Tak. Se hrozně těším. No, jako první jsem si objednala tady tenhle ten štětec na tvářenku, je to číslo H21. Jsou pěkně zabalený, koukám. Mají takový velmi bytelný obal. Ježiši. Maria. Ano, velmi. Byl vzdorný. Tak, ještě mají takhle ten kryt. Ten je super na cestování třeba. A ty štětinky mají být teda přírodní. Jsou krásně jemný. Štětec je teda takhle zkosený. Takhle docela úzký. A ježiš, ten je jemňoučkej, ten bude na tvářenku úplně super, nebo bronzer, úplně boží. Že takhle vypadá, je fakt krásný. A ty štětinky jsou fakt jemný a to je to nepelichání. Nepelichá vůbec. Super. Krásný chundela, to je jeden chlup mi z toho vypadá celou dobu, jo. Fakt krásný, takže ten, na ten se fakt moc těším. Jo? Tak vrátíme do hezkého obalu. Já je musím dneska hned vyzkoušet, já to nevydržím. Dál, na který jsem se těšila úplně nejvíc, je štětec na make-up a je to typ H50S. Je to štětec teda na make-up takhle. Zase byl vzdorný obal, takže moment. Takže zase krásně jemňoučkej. Má kratší štětinky, ještě tam mají verzi H50, který má o trošku delší štětinky a já jsem chtěla právě ty kratší, protože mám takový malý obličej, takže mě vždycky stačí něco menšího a tenhle se mi právě zdal super. Ty štětce mi přijdou takový docela těžký, nevím, tady ty kovové částečky jsou takový těžký, ale hrozně se mi líbí ten design. Je krásný, protože černý štětce se stříbrným mostem je moje oblíbená kombinace, takže to se mi moc líbí. Je takhle. Je krásně hustý, jo, je fakt krásně hustý, super, jo, a jemňoučkej, nádherný jemňoučkej, všechny jsou jemný, všechny oba, jo, takže tohle je teda H50S na make-up. Mám 2 štětečky, další je H79, který je teda na blendění, je zase z přírodního chlupu. A ten by měl teda vejít jako do záhybu oka nebo na blendění, takhle různě, no prostě na oční stíny je. Na ten se obzvlášť těším, protože já jsem nějak po takovém štětci to už strašně dlouho. Nějaký takový ten do záhybu, který tam prostě sedne, rovnou to rozblendí, protože tady ty přírodní vlasy jsou prostě super, jo. Že nevezme tolik produktu a dobře to rozblendí, takže na to se hrozně moc těším. Je takhle uzoučkej, že vlastně můžete buď takhle přímo do záhybu, nebo to vlastně otočit rovnou takhle a rovnou rozblendit takhle. Je krásně jemňoučkej zase, jako je to vlastně myslím koza. A i tady to, na tu tvářenku je teda přírodní vlas koza, dřevo, kov, neobsahuje nikl. Jo, takže ten vypadá super. Takhle vypadá ještě to na vodovky, jo, ale určitě ne. Takže krásný jemňoučkej. No a poslední štětec, který tu teda mám, je zase blendící štětec, jenom už se syntetickýma štětinama. Tak ne, zase píšou koza, tohle koza. Já myslím, že to není, ne. Napíšu to na všem. Ještě mi řekněte, že i tohle koza, tady ten na make-up moment, zjistíme. To koza. Syntetický vlast Cyclone. No já si myslím, že tohle to je to samý jako, ale to nevadí.
To je jedno, jestli koza nebo ta klon. Takže zase, se do toho nějak pokusím dostat. Ježiši. Jo, tak to bude úplně boží. Já mám takový jeden od Mua, který má být víceméně takový podobný jako tohleto, ale on prostě takový tvrdý, tak jako píchá hrozně, ale tady to je prostě jemňoučký, tím se bude blendit úplně jedna báseň, ten je úplně úžasný. Je hezky střižený, takhle dokulatá a trošku je takhle do špičky. Jo, tady to vidíte líp u té zdi, že ten je fakt super a tohle je teda H77. No a já si je hned asi jako vyzkouším, protože to nevydržím. Takže moment, já si donesu tak jako nějaký věci a musím to vyzkoušet. Tak jo, testuju štítec H50S. Je fakt nádherný, jemňoučkej. Víte, že fakt hezky se to s ním rozstírá. To je úplně něco jiného, než ten můj obrovský, co se vždycky úplně různě rozpasne na obličeji. Tak to prostě drží tvar, co nevohne. No, a hezky to i zakrylo. Že ten štětec si to vlastně nevezme do sebe, ale fakt to dá na ten obličej a dobře to zapracuje. Super. Hodně super. Takže tenhle štětec absolutní spokojenost. Tak, já se teďka nebudu dávat pudru, já zkusím jenom rovnou tvářenku. Takže otestujeme, jak moc bere tenhle štětec. Já si mluvím, že tady pigmentka. Tady ta tvářenka je hodně pigmentovaná. Ježiši. Jo, tak já zkusíme. Ježišmarja. Dobře, budu to muset někam vždycky otřít. Já jsem si to dala moc. Kozo. Jo, chci to zatřít. Jako pracuje se s ním hezky, jenom prostě tady tvářenka je hodně pigmentovaná, že se s ním musí opatrně, já jsem tam to nasrala tolik. Víte, tady už jsem toho neměla tolik. Tady pěkný. Tady už moc ne. Tam mi zůstal takový jakože flek, tak to zkusíme ještě rozblendit tím štětcem na make-up. Jo, dobrý. Ale fakt krásně, krásně jemný je, fakt je příjemný na pleti. Tak jo, oči. Zkusíme. Tak, asi jsem tenhle a ten použiju na třeba tady tu fialovou, jo, jenom je to na zkoušku. Jo, já už jsem namalovaná, takže nevím, jak to bude. Jo, já mám se to takhle a pak rozblendí takhle na široko. To se mi páčí. Jo, tady ty štěty to nanesu fakt. Ještě zatím jenom jeden štětec jsem rozkoušela, ale nanese to fakt dobře, precizně tam, kam chcete a dobře to i zároveň rozblendí, takže žádný ostrý hrany jsem si tam teďka jako nevytvořila a tyž s těma štětcema, co mám, tak vždycky vytvořím prostě. Proto já mám vždycky stejné líčení, protože se mi vždycky všechno sleje pomocí těch blbých štětců. Takže tyhle dva, já myslím, že budou moje absolutní záchrana. Tak, zkusíme tenhle ten, ať je sranda, zkusíme černou. No prosím, jako. To je boží. Mám takovou radost. To úplně božsky blendí. Vidíte? Fakt krásně se to s tím rozblendí. Úplně úžasný. Bože, já to ještě se miluju už teďka. Hned o víkendu točím video, jako v žádném případě, jako že ne. Takže vidíte, že ty štětce jsou naprosto úžasný hned na první pokus, jo, tady s tím opatrně, protože já mám hrozně pigmentované tvářenky, takže s tím opatrně. Možná ho budu používat na bronzer, uvidím.
ale je fakt, jsou fakt všechny boží, hlavně tady ty tři, jako to bude prostě moje absolutní záchrana. Takže tohle jsou teda všechny čtyři ještěce, které jsem si objednala. Ještě by vás možná mohly zajímat ceny, že jo? Ty mám tady. Takže, H21, to je ta koza. Tenhle stál 205 korun. Tady tenhle ten na make-up, 50, tento taky 205 korun. A pak tady mám ten H77, ten stál 135 korun. A ještě tady mám, teď krte to tenhle ten, to je H79. A ten stál taky 135 korun, takže já myslím, že ještě to jsou jako mega kvalitní, že určitě stojí za to investovat. Jsou to jedny z těch levnějších štěců, z těch kvalitních, ale pořád levnější. Není to zase až tak levný jako třeba Mua nebo Elf. Už je to zase trochu třída vejš a já myslím, že jsou úplně boží, prostě řekla bych i lepší než Zoeva, co jsem měla ty bambusový sady, jo? Protože tyhle štětečky jsou naprosto úžasný. Miluji už teď. Tak jo, já se s vámi těším zase u dalšího videa. Doufám, že se vám video líbilo a zase příště. Ahoj!